že v roce 2010 bude tady změna k pozitivnímu, co se týká záležitostí okolo financí. Někde na zlomu roku, podzim, zima, tam bude zlepšení, co se týká finančních záležitostí. Bohužel lidi, kteří chtějí v roce 2010 udělat změnu vztahu, tak pro ně není zrovna nejlepší období. A bude tady hodně rozvodů, hodně rozchodů. A až rok 2011 bude pozitivní a bude i zlepšení okolo finančních záležitostí. Nejsou tady žádný velký vody nebo věci, které by měly nějak ohrožovat živelně. Ale bude to ještě rok, který bude hodně náročný. Hodně lidí si sahne na dno, bude hodně práce pro psychology, psychiatry. A určitě nezůstavíte se svýma problémama sami. Je vhodné využít různé pomoci psychologů, psychiatrů nebo i různých seminářů, ve kterých je možné zpracovat své stresy. My pořádáme seminář Klíček ke štěstí, kde můžete zpracovat své emoce, své starosti, strachy a můžeme vám pomoct najít ideálního partnera. Každoročně si na nový rok dáváme předsevzetí, nový cíl a tady je ten správný okamžik rozmyslet si, co vlastně do života chceme. A jestli to naše přání, které je tajný nebo už někde vyřečený, je opravdu to nejlepší pro náš život a pro naše štěstí. A s tím můžou pomoct semináře, různá vzdělávání, školení a vlastně takový to najítí sama sebe a stanovit si, co je pro mě v životě prioritní a s čím budu šťastná a co mě přinese štěstí do života a radost. Ne vždy je cesta k cíli jednoduchá, ale když to nevzdáte, tak rok 2010 bude úspěšný a splní se vám přání.